Tě péro, trpky nero, a já vás vítám při sledování dalšího hry Minecraft. A dámy a pánové, říkali jste si někdy, jak to musí asi vypadat, kdyby se vám povedlo vycraftit si z klasického meče nebo krumpáče nebo z jakýkoliv zbraně Minecraftu o něco větší zbraň, protože na to se v dnešním videu podíváme, takže určitě na tohle video nezapomeňte zanechat like, můžete zanechat nějaký pěkný komentář a my jdeme rovnou na to. Budu k tomu potřebovat pouze tuhle lahvičku a nevím, proč se teda jmenuje Rabbit Hide. No to je jedno, každopádně já začnu tím, že si vycraftím meč z kejku, neboli z dortu, protože to budem hustý, si myslím. Každopádně what the fuck, já sakra, mi se nevejde ani do záběru, počkejte, já mám nápad. Sakra, kolik to má damage? No to nemá teda až moc damage, jak jsem si myslel, ale takhle se mi to vejde do záběru, ale takhle, jo, takhle, what the fuck, zatraceně obří, tím bych dosáhl někam až do nebe, ale ne, počkejte, já si zkusím tady spadnout třeba dvě tomu zombíka, mě zajímá nějaký, shit. OK, tak to je mega hustý. Tak to je hodně dobrý, že to zabije najednou ráno a vypadnu z něho dorty. To je dobrý, očkejte, já zkusím nějakou dálku to dopadne. Na jakou dálku můžu do něho sekat. No na dálku moc ne, ale vypadnu z něho dorty. Což je hodně dobrý, ale teda meč z kejku jsem teda ještě nikdy neviděl, že by jako šel vůbec udělat. Ale ne, já se přesunu k tomu, že si chci vycraftit klasický meče. Nebo ne klasický meče. Zbraně v Minecraftu, jo. Dejme tomu, že si uděláme meč, který se prostě dělá takhle klasicky a pak se tady hodíme jednu jako lahvičku. Já si dám teda rovnou všechny asi krumpáč, motičku a ještě v neposlední řadě sekeru, která se kraftí. Tak, to bych měl a teďka, že se na to. Fuck. Kokos. To vypadá třeba úplně nejvíc epicky. Protože, no, dívím se, že to vůbec unesu. Že jako mám asi docela vypracovaný ruce na to, abych to unesel. No, ale to je jedno. Já si chci hlavně vyzkoušet, jak to bude vypadat. Nebo takhle, zkusíme si třeba krumpáč. Jako když třeba něco vykopat. Shit. Tak tohle je zatraceně hustý. To si děláte srandu, já zase u sebe milion věcí, ale wow, tak tenhle krumpáč je mega epický. Je zombie, tak to můžu rovnou zabít tady svým mečem, OK. No, způsobil jsem docela pramen vody, ale ty kokos, takže stačí jenom trochu tomu, aby jsme se dostali prostě až k bedroku. Tím, že budeme kopat jenom pod sebe tím krumpáčem, tak se vykope toho extrémně hodně. A líbí se mi ty XP, jak se z toho jako rovnou vzali. To je jako docela dobrý, já zabiju tady mým mečem a jdu dolů. Já se chci prokopat až k bedroku. To je hodně dobrý. Jako co si budem. Připadám, já nevím, já si teďka přijdu, jak kdybych byl nějaký těžší, tak kdybych byl nějaký miner, který prostě dostal fakt jakože hodně raritní krumpáč. Se naprdě, tak se to seká. Já mám, jo, tak tohle, to je tak, wow, halo, what the fuck? Proč má sakra obří luk? Ne, já zabiju. Já ten luk chci sakra, on mi nepadl. Chceš zabiju to, jak zabiju tebe? Oh shit, ten luk? Tak to je hodně hustý, jak to vypadá. Počkejte, umři, kolik to dává damage, 500 attack damage, wow. To je hodně dobrý. Takže počkejte, já musím, ne, tady creeper, tady je. By the way, ten luk si potom vycraftíme taky, jako, ten si vycraftím 100% taky. Jak se dostanu teďka nahoru, já nemám hlavně hápka. Shit, ale vůbec mi nelíbí to, že nemám teďka to místo v inventáře a tady strašně přespamovaných těch věcí. Můžu tady zabít ještě tebe. Jeden hit. Pepo hodin, jinak by the way natáčím to z webkou, co jste si asi všimli, takže oh shit, ok, to je mrtvý. Každopádně natáčím to z webkou, takže pokud chcete více videí z webku, dejte tam like a já 100% z webkou budu ještě natáčet, protože mi to přijde, what the fuck, Batman, netopír. No já se chci dostat ještě nahoru, to znamená, že já si lusknu prsty a budu nahoru, takže. No, jakože měl jsem docela mále s tím, abych jakože neumřel, jo, a hlavně, aby mi to nezničilo moji čestku, no nevadí, jdu se podívat na další věci. Teď si zkusím vycraftit, dejme tomu luk, jo, který jsem mohl ukrást tomu skeletonovi, ale tak to už asi, pardon, luk jsem nekraftil strašně dlouho, tak a jo, já se musím vlastně, takhle to asi nefunguje, co bohužel, já jsem to pokazil, sakra, takhle a takhle. To asi není ten velký luk, co? Jo, je to ten velký luk. Ty kokost, a teďka když vystřelím, jak to bude vypadat, já se podívám edge z tohohle záběru. No, vystřelil jsem úplně obří šíp. Vole, jak to letí ten číp? Ty kokos, no. Vypadá tak, kdyby byl nějaký ten rytíř prostě z hradu, který dostal fakt obří luk a teďka, já zkusím ty tři na prase, jako to sejme ten číp. No, sejmulo to tři najednou. Počkej, tak to mám nápad, já se tady hodím tady tohle. Tak jo. A zkusím je zabít svým lukem, když tak půjdu po mně, no, ale tak já zabiju, tak najdu ránu, tak jo, hop.
Jo, zabiju to všechny jednu ránu. A nevím, proč po mě nejdou, když jsem zrát. Já zabiju tady mým mečem s dortem. Už je, skoro to spadlo. To se mi líbí, jak tady ty dorty takhle popadaly k tomu krásně. No. Luk je hodně dobrý, luk je hodně dobrý, ale to ještě není všechno samozřejmě, Horste, to ještě není úplně všechno, abych vám ukázal jakože, co tady například ještě dále funguje, jo, jak to tady funguje v tomhle světě. Zkusím si udělat fakt obří zapalovač, jo, který, no já jsem si nevěděl, jak to bude fungovat ten zapalovač, takže počkejte, takhle, takhle. No, ten zapalovač držím docela na to, na ležáka, a když zapálím, tak, rychle do vody, ok, tak to jsem nečekal, že toto doma, až zapálí takovouhle plochu, no, skoro jsem tady celý podpálil ten svět, čekajte, to zkusím zapálit, ok, a do vody, rychle, ups, no, dobře, tak jako by asi jako může být, no, jako asi může být, nezničil jsem mi česka, dobrý, ještě že tak, že mi přežila ta česka, dobře, tak to by asi jako mohlo být, jako, proč ne, že jo, co je tady potom dále, Zkusím si vycraftit tenhle hodně rare meč, který normálně Minecraftu není. A je to Wooden Sword, no jmenuje se Wooden Sword, ale je to... No vypadá tak šíp, obří. What the fuck, se to sakra... Proč to je sakra na stojáka? Teda ne na stojáka, na ležáka. Když se s tím zatočím, tak vypadá to zajímavě, ale jak to asi, jak to bude, jo, no to ani nevypadá, že sekám tím. No tak asi ne asi, jako, tím asi sekat úplně nejde a zkusím tebe zabít, tak jako si seknu. Jo, sekl jsem ho a zabilo to na jednu ránu, ale kolik to dává to? Má tam 4 tak damage, tak se divím, že to zabilo na jednu ránu. Můžu tím ničit, ale tak nemá to žádnou jakože rychlostní power na ničení, ale jako je to docela hustý. A zkusím si, já si jdu vycraftit ještě. Ještě jeden takový jakože rare meč, který se kraftí tady z tohohle. Takhle. No, to je docela bazuka, která střílí. Ne TNT, co to vystřelila? To fakt? Počkej, co to vystřelilo? Rocket. No, udělal to díru jak prase. Počkat, ty meče jsou tady droplí, ty věci, ale počkat, jo, jsou tady aspoň že tak, ale ono to udělalo docela, no nevím, co to udělalo, já to chci zpátky k sobě si vzít, takhle, no já nevím ani kde to je sakra droplí, tady mám meč, ten si taky chci vzít, no líbí se mi, že to udělala, kdyby to byla nějaká mapa, což je docela hustý, tady jsou vajíčka, tady už asi jako nechci, a tady si vezmu ještě zpátky své věci, takhle, ale já chci ten, jo, na to není přebitý. Ono to je rozbitý, ta raketa. Ne, už jsem vystřelil. OK. Teď udělal zase velkou ránu a ono to vystřelilo i šípy nebo TNTčka. What the fuck, jdu se na to podívat. Dobře, jdu to zčekovat game modem, jak jsem to tady rozbil, jak jsem to tady rozvalil. No nic moc jakože no. Nějak jsem to jakože úplně nerozbil až tak, jak jsem si myslel, ale já jsem si chtěl udělat jednu věc, já jsem chtěl vyzkoušet udělat si tady tohle, což znamená, že počkejte. Sousend. Takhle, a mě zajímá, jestli zabiju vidra na jednu ránu, jako když to normálně, vidr má kolem 500 hápek, mám pocit, teda, chci zkusit zabít vidra na jednu ránu, jako až se mi teda načaržuje. Tak jo, pojď bráško, tak pojď kamaráde, zabiju tě na jednu... Jo, fakt to zabilo na jednu ránu, to fakt. Počkej, a tady asi není nic jiného, že bych se potřeba podívat do... My bych reálně chci vyzkoušet jednu věc, jestli to zabije Ender Dragon na jednu ránu. Jo, dobrý nápad, jdu se podívat do Endu, který ale jako teďka zjistit, jakým směrem bude. What? Jo, tamhle to funguje, tamhle to putuje, dobře, jdu najít. Ti skeletoni s těma obříma... obříma lukama. OK. Ne, já jdu najít end a zkusím zabít draka. Jakoby fakt bych nikdy neřekl, že bude pro mě až tak těžký najít end, protože hledám třetí Minecraft v světě, ale konečně by to povedlo, což znamená, že jdeme rovnou na to a já jdu dovnitř a jdu zabít draka, protože chci dokončit v tomhle videu Minecraft tím nejjednodušším způsobem, jakým to půjde. A jo, samozřejmě jsem si vzal nějaký enderperly, no to je jedno. Jestli mě drak zhodí, tak hra pro nás skončila, ale
Já to drakovi samozřejmě vítězství nedám, jo, je to teďka já versus drak, takže dáme panové do komentářů mi teďka napište, kdo si myslíte, že vyhraje, jestli já nebo drak, jo, ale já bych jakože možná i vsázel spíše na mě, protože jako nechci jako to nějak podceňovat, jo, nechci jako takhle, nechci podceňovat toho draka, ale myslím si, že to bude pro mě jednoduchý souper. Schválně, já zkusím nejdříve luk, po něm vystřelit z luku, jestli jeho teda, jo, ten ten šíbalk jak letí, ale já se takhle nemůžu ani trefit do toho draka. Já se do něho nemůžu ani trefit. Počkej, dráčku, on letí. Kam sakra letí? Ten číp hlavně než do něho. Jo. No, skoro mi to zasáhlo. Hlavně já potřebuji, ať ten drak do mě naběhne, ať do mě naletí a já ho můžu hitnout. On sakra lítá, ale abych možná měl asi zničit dříve tady tyhle věci, co? Já budu asi možná muset zničit dříve tady tyhle ty věcičky. Ten luk to ani nedostřelí. Ono prostě místo toho, aby to letělo jakože přímo tam, tak to letí někam úplně do vzduchu. Že by. On se tresekl, pop. Ty kokos, jakoby jedním hitem musí půlku hápek. Ne, já ho chci zabít, já fakt teďka už totálně zabiju, ale musí to sakra vyhýlujet ty hápka, než se ke mně dostane. Oh shit, pojď dolů! The fuck? OK, dobře, bude to možná asi o něco těžší, protože on má sakra ty healy. Připadá, kdyby byl někde u medika, který ho tady healuje pořád. Ale ne, já potřebuji jenom, fakt jenom teďka potřebuji, abych ho k sobě nějak přilá. No dobrý, tady střílí po mě, plive nějaký koule, ale já potřebuji přilákat k sobě jenom, tak jdu nahoru, protože on určitě půjde po mně, když půjde takhle jakože. Možná pak spadnu, jdeš do mě. Zkusím být tady tak jakože nahoře. A jo, už jde. Oh, what the fuck? Au. On do mě prostě nejde, on prostě lítá furt u země. To se mi nelíbí. Oh shit, tohle by mě měl vyhodit nahoru, čekuj to. Tak ne. Můžeš jít už sakra ke mně. Můžeš jít už ke... Jo, pojď do mě. Ne, on prostě do mě nejde. Dobře, já se s ním nebudu srát, já prostě to nenechám jen tak, což znamená, že tady máš jeden hit a druhý hit. Oh shit, jo, drak je mrtvej. Wow. Dobrý, zabil jsem draka na dva hity, jo, s kreativem, jo, neviděl fly třeba jako tak... Bych ho zabil jako úplně bez problému, ale prostě dokončili jsme Minecraft. Dokončil jsem Minecraft jenom klasickým mečem, jsem ho dvakrát hitl, prostě úplně wow. A můžu si vzít XP a jsem sakra lovatej přes XP s obrovským mečem a lukem. Líbí se mi ty šípy, jak prostě lítají, ty jsou jako úplně třeba nejvíc hodně dobrý, ale to je jedno. Každopádně, dámy a pánové, vyhráli jsme Minecraft. Každopádně, to by z tohohle videa bylo úplně všechno a doufám, že si tohle video užili, jestli ano, dej tam určitě like, můžeš mi podpořit i odběrem nebo zaškrtnutím zvonečku a do komentářů mi napiš, na koho si vsázel, jestli na mě nebo na draka a to bude asi už úplně všechno. Mějte se krásně do dalšího videa, čus!